Právě díky této roli se urugvajská herečka proslavila po celém světě a její ústřední píseň Cambio Dolor si lidé doteď prospěvují ve více než 90 zemích světa. A mnoho teenagerů při romantické skladbě Me muero de amor, tedy Umírám na lásku, řešilo své první zamilované trable. V roce 2000 se Natália proměnila v sexy vamp ženu a představila novou desku s názvem Tu Veneno, tvůj jed, za kterou byla nominována na cenu Latin Grammy. V soukromém životě je Natália velmi šťastná. Již 16 let je vdaná za argentinského rockera Ricarda Moya. Hola a todos. Hola. Prstýnek si nekupovali, nechali si ho na prst přímo vytetovat. Spolu mají 5letého syna Merlína Ataulpu. Natália v Jižní Americe i dnes patří k nejobsazovanějším a nejlépe placeným herečkám. Je také úspěšnou módní návrhářkou, se svojí sestrou Arianou založila butiky s názvem Las Oreiro, které oslavily 10 let své existence. Que los cumplan feliz, que los cumplan Las Oreiro, que los cumplan feliz. V současnosti se stala i hvězdou filmových festivalů v Rusku a ve Spojených státech, kde osobně představila svůj poslední film s názvem Žilda. Příběh o tragickém úmrtí argentinské zpěvačky, která umřela při autonehodě během svého turné. Za roli získala ocenění a v rámci snímku vydala po 13 letech další desku. Před měsícem získala urugvajské herecké ocenění, které se předává jednou za 5 let. Natália svůj narozeninový den strávila po boku své rodiny na pláži. Nám se ovšem jako jediným podařilo se s herečkou spojit. Jakým směrem je ta Jižní Amerika? Tam. Hola, TV Prima, ¿cómo están? Soy Natalia Oreiro y les mando un beso muy grande. Feliz cumpleaños, tedy všechno nejlepší, Natálie. Ondřej Kočí, Prima FTV.